píše, že se prodává chata Bohumila Hrabala, tak to byl úplný začátek. Pak byly i takové další okamžiky, kdy třeba jsme si mezi radními na radě říkali, a jaké chaty tedy ještě budeme kupovat? A začali jsme si vypisovat na papírky seznamy středočeských významných spisovatelů, anebo malířů, anebo umělců, a říkali jsme si, a to budeme kupovat všechny ty chaty, nebo všechny ty jejich domy, ale vlastně Bohumil Hrabal je jenom jeden a my jsme to naštěstí pochopili. Pak následovalo dlouho vyjednávání nejenom o ceně té chaty s majiteli, ale i s ministerstvem kultury. A ministerstvo kultury přislíbilo nějakou podporu té budoucí expozici, která bude vznikat. Podepsali jsme s memorandum s panem ministrem kultury za Středočeský kraj, no a pak už jsme schválili koupy na radě a následně jsme schválili koupy na zastupitelstvu. A já myslím, že to, co vás jednou v té chatě čeká, bude krásné, protože muzeum má k dispozici řadu předmětů vlastně z pozůstalosti Bohumila Hrabala. Dnes u chaty pro dnešní den stojí i jeho červené oblíbené auto, které máme také vlastně v majetku muzea. Takže já věřím, že ten duch toho místa tam bude zachován, že bude žít, že ta chata samozřejmě do budoucna nebude zbourána, a že tady bude zachována pro další generace. No a jak pro další generace je Bohumil Hrabal důležitý, vyplynulo tento týden z domácího úkolu mého syna 12-letého, protože měl napsat obsah knihy, některé knihy Bohumila Hrabala do školy, a on na ten list napsal: obsah knihy je ten, který tam je. Bohumil Hrabal. A tím to skončilo. Nedostal pětku, dostal pochvalu, že našel citát Bohumila Hrabala, ale má ještě jednu možnost si zlepšit reputaci. Tak děkuju za tu cenu. Dobrý den, dámy a pánové. Nebyl letos větší počin než koupě chaty Bohumila Hrabala Středočeským krajem, takže tady předáváme zlatého kasia, který má mimo medaili ještě i symbolický klíč tady od chaty Bohumila Hrabala. Takže paní hejtmanko, moc krát vám děkujeme. Thank you.